Dobré ráno nebo dobrý večer, podle toho, kdy se na toto video díváte. Nedávno jsem na Instagramu sdílela příspěvek o tom, jestli jste více v hlavě nebo více v těle. A napadlo mě dát vám pár tipů, jak se z hlavy dostat víc do toho těla. Co to znamená být v hlavě? Když jdu třeba po městě, většinou si to představte, že jdu z bodu A do bodu B, třeba z obchoďáku do auta, tak jestli vnímám lidi, které potkávám, jakou mají barvu auta třeba na parkovišti, anebo jestli už mi v hlavě jezdí, ty brďo, takže dobře, takže nakoupila jsem teďko, no udělám teda tu svíčkovou, ježíš, musím napsat ještě mámě k narozeninám, jo. Dostaňte si tam, co chcete. Jinými slovy, že víc vnímám tu hlavu a reaguju na to a méně vnímám to tělo. Teď nějaký praktický tipy, co vás vždycky dostane víc do toho těla. Bod číslo 1 je bolest. Když mě něco bolí, ať už to jsou takové velké bolesti, jako třeba bolest zubů, nebo bolest zad, nebo bolest ruky, nebo bolest hlavy, migréna, dostaňte si tam tu největší bolest. Tak zákonitě se soustředím na to, ať ta bolest konečně přejde. A můžu vám garantovat, že jsem 100% v tom těle. Další věc je přítomnost, mindfulness. Vnímání si toho prostředí. Třeba teďko, ať už jste kde jste, tak třeba vyjmenujte jenom 3 věci, které jsou u vás v místnosti nebo v přírodě, pokud jste někde venku nebo na zahradě, to je jedno. Nebo když si jdete mít ruce, takže si skutečně méte ty ruce a že se soustředíte na ten proud vody, který se dotýká vašich rukou. Nebo dýchání, když dýchám, tak jenom pozoruju, jak dýchám. Nebo třeba jenom můžete sedět. Teď zastavte všechno, co děláte, jenom se posaďte a jenom vnímejte vaše tělo. To stačí, bez žádného hodnocení, co je dobře, co je špatně. Další věc, která s tím souvisí, je meditace. Meditace v západním slova smyslu bych popsala jako třeba, že si sednu a že třeba jenom vnímám to tělo. Jo. Není zapotřebí chodit do nějakého lotosového květu a hrát si třeba na zenový mnichy a la Tajsko, Tibet a podobně. Jo, třeba jenom soustředit se na to, co právě dělám, jak to tělo vypadá v prostoru, jo? Kolik mám třeba napravo a nalevo, kolik mám třeba vzadu, záda s tou zdí a tak podobně. Myslím si, že to jsou všechny věci, které s tím souvisí. Potom ještě, co vás zákonitě dostane do těla, je studená voda. Ať už jít se vykoupat do rybníku, nebo si dát sprchu, tak vám garantuju, že tam nebudete myslet, pane bože, co budu dělat zítra, nebo co jsem dělal včera. Ale soustředíte se na to, aby se to přežili. A určitě těch dalších postupů je ještě víc a víc, ale já ve své praxi i na sobě mám osvědčený tyhle. Takže si to shrnem. Jak se dostat víc z hlavy do toho těla? Takže vnímáním sebe sama, přítomností, meditací, s tím jde ruku v ruce, dýchání, nebo tam je třeba i bolest, nebo tam je i studená voda. Mějte se moc krásně a přeju vám hodně úspěchů ve zkoušení toho, jak se dostat z hlavy víc do těla.